Takže čau lidi, zdraví vás Papaluky u 43. dílu z mé série. A v tomhle díle si opravíme to, co nám přestalo fungovat. A já vám ukážu, co tím myslím. Tady když takhle půjdu. Je, teď se to seklo. Ano, OK. Tak tady máme dveře. Když to přejdu, slyšeli jste piston, ale dveře se nezavřou ani neotevřou. To samý máme zde u těchto dveří. Tady ty 3x3 dveře taky nefungujou. Jo, já jsem tam byl, takže jsem se to musel odkopat. A stejně tak nefungují ani žádné jiné dveře. Takže třeba tady do té slime farmy, tam to taky nefunguje. Když vám to ukážu tady. Ne, tady ne, přesně vedle, tady. Jo, takže tady se mi to neotevře. No. A stejně tak to nefunguje ani do tree farmy, nebo do té laboratoře. No, a my si to budeme v tomhle díle opravit. Kdybyste nevěděli, proč to nefunguje, tak je to tím, že už vlastně máme 1.5, nebo snapshot na 1.5, a tento celý pokazil. Tak, a já vám ukážu, co tím myslím. Vezmu si tohle. Vezmu si tady jeden piston. No jeden, já jsem si 64, to nevadí. A jedno tlačítko budu potřebovat. Tak, a ukážu vám, co je špatně. Tady někde venku. Všichni asi znáte to, co stavím furt a neustále. Já to postavím vedle. Jo, výborně, takže zase krumpáč. Tak. Všichni znáte, to je flip-flop. Tady máme pistol, na to blok. A sem se dá repeater se zpožděním na 3. A tlačítko, které to aktivuje. A teď, když to zmáčknu, já jsem sem, tak uvidíte, že už to vlastně nefunguje. Jo, ono se to vytáhne, zatáhne, ale ten blok tam nezůstane. A to je celý problém těchto dveří, takže ty teflifopy musíme přestavět. A vrhneme se na to. To, co na to budeme potřebovat, je taková ta blbost, která se jmenuje, teď nevím jak. Ještě vám ukážu teda, že jsem byl v Nedru těžit. Co říkáte, v Nedru jsi byl těžit, co tam děláš? A v Nedru máme novou rudu. Já to mám nazvaný jako kvarteto, jmenuje se to kvarc, Nether kvarc. To jedno, dělají se z toho pěkný bloky. Natěžil jsem se toho docela dost, těžil jsem tam s Forčnem. Takže konečně v Nedru je něco použitelného. No, to, co budeme potřebovat, se jmenuje, netuším jak, já jsem to teď zapomněl. Řeknu to takhle, jo. Tak, raz, dva, tři, super. O, hustý. A sem dolů tohleto, jmenuje se to komparátor. Takže já si jich udělám, kolik? 10 si jich udělám, OK. Dále si uděláme redstone bloky. 7, OK. Nějaké další redstone si vezmeme k sobě. A uděláme si ještě jednu věc, a to je daylight sensor, nebo detektor světla. Tak, to všechno budeme potřebovat. A začneme třeba tady u té tree farmy, to bude, tady když vidíte, tady to funguje. Proč to tady funguje? Aha, tady je to jinak postavený a tady to funguje. Já to zkusím, to jsem nevěděl. Schválně to odzkouším, jak to tam mám. Jasně, redstone toho vede takhle. Tak to je torč. OK, zkusíme to, takže měl by to být takto, takto, takto. Tady to odkopat, sem přijde ten repeater na 3. Tak, redstone torch přijde sem a sem a na ní ještě jeden blok, který bude napájet redstone tady. Tak a teď to odzkoušíme, dáme sem tohle a blok. Tlačítko. Ne, nefunguje. Tak proč mi to funguje?
Co je tady jinak? Můžu to někdo vysvětlit? A, už to nefunguje. Aha. Jo, ono sice nefunguje tohle, ale ono stačí, aby tam ten redstone prošel a něco se stane. Aha, to je zajímavé. Aha, ono totiž tady. Aha, to je zajímavé. Tak to netuším, jak funguje. A celkem jedno, tady to představíme. No, respektive tady to představovat nemusíme, protože to funguje. Sice jinak, než jsem měl v plánu, ale to nám momentálně nevadí. OK, já se stopnu a zase zpátky. Jsem zpátky. Tak, to tady zase rozbouráme. Já potom možná zjistím, jak to funguje tam. Ale to mě teď nezajímá. Tak jo, takže tady to necháme, když to funguje. A půjdeme to přidělat třeba sem. Tak to bude docela těžký, protože tady jsou čtyři. A já nevím, jestli se to tam vejde. Ale tak vyzkoušíme to. Hop, tady. Takže tohleto, co je tady, to můžeme úplně takhle zničit. Máme růžovou? Máme růžovou. Super. Tak tohle, tohle, tohle. Tak a jak to teď bude fungovat? Takže v první řadě potřebujeme dva repeatry. Jeden. Aha, jenom co sem vejde. Takhle, takhle. To bylo zajímavý. Tohle asi nebude fungovat. Co mám, že budu kašlat, ale já jsem nějaký nachcípaný. No ty vado. Tak tohle bude ještě hustý, to se budu muset představit trošku víc. A budete muset být určitě negace. Takhle. No ty vado, to se mi sem nevejde. Ježišmarja, tam bylo blot. A to jsem se všim. No. Ty proč lezu furt tam, to když tady se to dá projít, že? No, to se mi vrať. No, tady musí být jeden repeater tak, druhý tak. No a to je zase moc blízko toho, to se prostě nevejde. To můžu udělat tak tady z té strany. Repeater sem, tady můžu udělat to samý. Takhle, tady bude blok, tady bude tenhle ten komparátor. Že mi furt nevychází, protože ten vysílá redstone signál sem a ten posuná vést tady k tomu, což tady u toho prvního půjde. Ale u těch dalších to bude docela velký problém. Teď by to mělo fungovat, já to budu zkoušet, jestli se to tady přehodí. Aha, když zmáčknu tohle tlačítko. Tak tady by to mělo být přehozený. Ne, ještě nemělo, já jsem to poblb. Není to přehozený, protože tady to musí být takhle nastavený. Jo, tak teď by se to mělo přehodit, jo, to slezu tudy. Tak, teď se nahoru. Teď to tam mělo být, jo, teď je to tam přehozený, vidíte? Takže teď už to funguje. Ovšem, problém bude předělat tady ty ostatní. Ježišu Kriste. Aha. Další problém, že to by mělo být o jedno dál. Jo, já nebudu mít repeater, takže musím dojít ještě pro repeatery a popřípadně růžovou vlnu, abych to mohl dávat na tu stejnou barvu. Ale jako s tím asi budu prát, to bude docela blbý.
Já to nemůžu, že jo. No. Ježiš, já mám, jo, mám dobrý. No, takhle. Tak to zase vynulím. To už by fungovat snad mělo. To by mělo určitě fungovat. Jo, je to zpátky. Ty vado. To je docela velký problém. Tady musí být tohle, tohle musí být tady, tady musí být jeden redstone. Tady musí být blok a teď už to bude přecházet do toho, což je blbý, že jo? Teď by to přešlo do toho přes ten repeater. A to mi docela vadí. No a posunout tam to sice můžu, ale ono tamhle u tý to nepůjde, že jo? Zkusme to takhle. Teď ten komparátor takhle přepnout. No a zde nastává další problém. Tady se to aktivuje, jakmile projde signál tam. Takže já to můžu zkusit jo, takhle, že to projde. Ale do prčic. Že ten redstone bude pod tím. Takhle a dojde sem. Tak můžeme to zkoušet, jestli to bude fungovat. To ten první funguje, to je jasný. A teď ten druhý. Jo, výborně, takže tyhle ty dva nám fungujou. To je fajn. A teď nastává ten problém s tím třetím. Protože tady ta točka, hned tady, takže já nemůžu vlastně tenhle ten blok dát na ní, protože to by nefungovalo. Jo, na mě jde nějaká chřipka. Ach jo. No, tak stejně to nejdřív rozbijem. No, jenže co teď? Já bych to fakt potřeboval. Tak já to možná můžu udělat takhle. Mám to na druhou stranu. Takhle. Ne, to nepůjde. Ani náhodou. Ani omylem. Ani omylem, ne, toho nepůjde. Ty vado. Teď tady musí být. Ale jak to udělat? Tady a pak tady. No, jenže tady vlastně je napojený na tenhle ten redstone, samozřejmě. No a kdybych to chtěl posunout jeden dál, tak by to muselo být takhle. A to by stejně nešlo, protože kdybych natáhnul ten redstone sem, tak on se stejně napojí. Oh my god. Tak to taky nemůže být vedle. Stále přemýšlím, jak to udělat, a už mi dochází nápady, fakt nevím.
Tohle fajn, a jak napojím tady to? To by šlo... Takhle... A tady to storč. Tohle ten by šel teda v tom případě na dva. Hop, tady dáme komparátor, přepneme ho. A sem dáme redstone. Jdem to odzkoušet, takže to je vlastně třetí tlačítko. Tohle by teoreticky i mohlo fungovat, jdeme to odzkoušet. To je tady to. Ale přehození to není. No. Prečo? Prečo, prečo? Zkusíme to takhle. To je nějaká chyba. Já jsem zpátky. Tady jsem zpátky. Tak, když jsem to stupnul, jsem to tady rovnou vyřešil. Tady jsem to udělal takhle. Tím, že jsou tady dvě zpoždění, tak se musí být nastaveny i tady. A tady vlastně nemá být ten redstone dole, ale dá se sem blok a redstone na to. Jo, a to je celý. Takže já tu zmáčknu to tlačítko. Tady to. Pink. A uvidíme, že je to přehozený. Jo, vidíte, tady ten blok už je na této straně. Tak a poslední. A ten se vrhneme hned teď. Tady ještě tak už bude místo z druhé strany, takže tady už by to mělo být fajn. Navíc tady je torčka tady, takže tady se může dát ten blok zase o jedno dál. Prásk, a tady jsem to dělal i z této strany, ano. Oh, co to? Ty, to si dělá srandu, ne, Enderman, co jsem mu udělal. No. Tyhle. No, že to takhle. A takhle. Redstone, zde blok. Komparátor přepnout. Torčku dáme i nám. Jo, a tady to je tady. Tady. To nespojí, vlastně nespojí, no, tak to je jedno. Tady to uděláme takto. Takhle a sem dáme blok, aby jsme to spojili. Tak a teď vlastně už bych měl otevřít ty dveře, když to zmáčknu. Jdem odzkoušet. Takže poslední tlačítko je tohle. Super. Takže vidíme, že se to přehodilo. Když se tam dojdem kouknout. Jo, tak je to na druhé straně. Super. Takže tohle nám funguje. To jsou teda první dveře spravený. A ještě teda co uděláme je, že tady zpátky dám ty pistony, co tam byly. To znamená takhle a takhle. A musí tam přijít tady ty dva bloky a ty samozřejmě tady nemám u sebe. Tak si pro ně dojdem. Tak. No, teď to otevřem. Tenhle, tenhle, tenhle a tenhle. Tak a sem přijdou ještě torčky. Tak a teď už to bude fungovat kompletně. Tak, super. Hop, otevřem. Jeden, dva, tři, čtyři. Super, takže tyhle dveře nám fungují. Tady by už žádný takový být neměli, takže tady je to v pohodě. Tak, teď bych se vrhnul na dveře u slime farmy. Hop, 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 no pojď. No pojď, no pojď, no pojď. Jo, tady bude sranda se slimama, koukám, takže asi něco zabiju.
Jo, já to nevidím, OK, dobře, nevadí. Tak a to je stejný problém zase, tenhle ten flip-flop už nefunkční, tak ten jenom přestavíme. Co je tady? Oni se otevřeli dveře na chvilku. Ne? Kde jsme se tady vzali? No nevadí, hele, tady to zrušíme. Tady místo toho bloku dáme redstone blok. Tak a zde postavíme znovu ten flip-flop. Takže takhle. Ne, počkejte blbě, to mi nevyjde. Taky ne, takhle postavíme už tady. Takhle. Tady blok. Tady komparátor. Ten přepneme. Tady přijde. Ne, takhle. Ale tak. Tady přijde redstone, tady se to doplní, tady se to doplní. Tak a tady od toho už je redstone k tomu pistonu. Tak. Teď když na to šlapem, tak to už bude fungovat. Nebo ne? Jo, a tady je chyba, tady nám to přidržuje tenhle ten repeater. To je špatně, tak sem místo repeateru dáme jenom redstone, který bude fungovat stejně. Repeater tam byl kvůli tomu, že vlastně ten signál šel tam od té torky. A teď už dáme tenhle ten blok, tak stačí jenom tohle. Hop. A hop. A hop. Funguje. Krásně. Tak, další dveře zpravený. Tak, teď se vrhneme na ty 3x3 dveře. Já se možná jdu vyspat, aby nás tam nepřekvapil žádný creeper. To by bylo nemilé. To nás může překvapit i za dne, že jo, ale jistota, jistota. Je to lepší. Aspoň přestane i pršet blbě. Tak, už jsem to pročišťuje výborně. A teď tak těmhle dveřím. A tady bude ten flip-flop někde taky, ale kdo ví kde. Au, teď se spadnu někam dolů, teď se mi to seklo a to je kolik je těch. Co to? Jo, počkej, to je vlastně, jo, to už jsem ve farmě. Aha, dobře, tak jo. To nepatří ke dveřím. Už ho vidím, tady. Tady je ten flip-flop, který to vlastně spouští. Takže tenhle ten flip-flop je potřeba přestavět. Takže máme tu dva vstupy. Takže takhle. Opět repeater zde a zde. Budu se trošku přestavět, to je zase moc blízko. Takhle. Jo, to bude fungovat. A takhle navedeme redstone sem. Tak, tohle bylo jednoduché, teď to jdeme odzkoušet. Vylezem to na tudy. Dáme zpátky tohle blok a tohle blok. Zkusíme to. Super. Takže tyhle dveře nám fungují. Tyhle a to by měly všechny, krom těch hlavních. Nikde jinde už tuším takovýhle dveře nemám. No ale ty hlavní, ty budou ještě trošku speciálně postavený. Ježiši Kriste. Tak a to bude trošku horší. Totiž nebude stačit předělat jenom
To je flip-flop, tady chci udělat ještě něco extra navíc. Ty vado, ale to bude... Já jsem to už stavěl v kreativu teda, ale už si to nepamatuju samozřejmě. Takže to bude sranda. To asi tady můžeme rozbourat skoro celý. Tohle to zjistě nebude, tam bude redstone block. Tak, teď. Já budu posunout tady, jde od tlačítka a od tlačítka z druhé strany. Jo, ty jsou tady nad tím. OK. Tak, tohle ty budou být stejně. Ať chce nebo nechce. Tak, ale tady bude piston. A bude zde vysouvací blok. Tohle přepnout a takhle. Jo, to se pak uvidí. A vlastně co já chci udělat? Chci to nastavit na ten denní senzor, aby vlastně ty dveře přes den byly otevřený a v noci se sami zavřely a samozřejmě abych to mohl v noci otevřít sám, i když budou zavřený. No, takže to, co budu potřebovat, je dát někam ten denní senzor, který jsem si postavil. Tady. Šoupneme ho někam sem třeba. Takže podkopem. Tak jo, to nemůže být, to musí být vyloženo takhle. Super. Takže jsme tady. Já přijdu 5 bloků, takže 1, 2, 3, 4. Takhle bude 5. Tak a od toho 5. tam bude už negace. Takhle. Výborně, a ta bude napojená na tohle. To, že by... Ne. Ta bude napojená přímo na ty dveře. Jo, to bude větší problém. No, takže ty dveře jsou tohle, to je jasný. Takhle. Takže, jak to udělat? Musím tohleto navést tady k tomu. Docela dálka. Já to zkusím druhou stranou, že by? To je hrozný, to je blbý. A nebo toho zkusím někde pod zemí. Že by, a to zase přes tohle to všechno, to je hrozný. Tohle to ještě rozbiju, to ještě pak přestavím někam jinam. Tak, super. A tohle to, že bych zkusil nahodit na druhou stranu, takhle. Tak. A samozřejmě je den, takže teď by to mělo být otevřený, a tak to musím ještě jednou znegovat. Jo. Takže zde někde a pravděpodobně zde to bude přes negaci. Tak, to nám otevře to. To nám otevře dveře. Jo, teď jsou to otevřené dveře. Když začne noc, tak tenhle signál zeslabí, zapne tu torčku a to nám zavře dveře. Takže tohle to bude už fungovat. Tak a teď vlastně představme si, že je noc a teď si chceme ty dveře otevřít přes tlačítko v noci. Takže to půjde
Nějak takto. Tak, tady to bude takhle, toto aspojíme. No a tady někde. Bude, ne, tady to není, to může, no, ale. Jo, tady to nemůže být, ano, OK. Takže to musím navést ještě asi o jedno dál, abych tu měl prostor. Tak. Takhle, takhle. Takhle s tím, že tady to tak půjde přes repeater, ještě tady to půjde přes, ne, tady to nepůjde přes repeater, to není potřeba. Ne, protože já to jenom opačně. Takhle to bude. Jo, a teď to určitě nepůjde, že jo, protože dám komparátor sem. A jo, půjde. Sem dám tohle, nahoru tohle, samozřejmě to rozpojím. Takhle, tohle tady být nemusí. Sem tohle a sem přijde repeater, protože tady bude blok a ten blok by to napojoval, takže tam musí být repeater, aby to nenapojil. Tak, teď nám bude fungovat tohleto. Tady ten piston, co tam byl, tam dáme pryč. OK. Jsem nechtěl. Takhle. Tenhle ten redstone půjde tudy. A nedělat se bude z této strany. Aby tady mohl být tohle. A samozřejmě ten pistol bude tady. Na tenhle ten blok. Tak. A teď. Tohle taky blbý. Protože se nevejde. Takže to uděláme. Tenhle ten pistol dáme takhle. Nechtěl jsem to vyhodit, pro boha. Znamená redstone blok. Takže teď, když tohleto se vypojí, nebo zapojí, tak tenhle ten blok bude zde a tady odsaď tu je redstone signál, proč se napojil tam. Jo, aha, tady je torch a ta vede, kam vede tam. Aha, aha, to vede tady k tomu, tak to je špatně. Takže tady musí být repeater. Ano, když prostě z celého bloku, těch máme hodně. Tak napojí se to tady a tím se zapnou vlastně dveře. Takže to už bude jenom takhle k tomu na tomu. To vyplý. Teď jsou dveře zavřený, že jo? Protože já jsem je zavřel přes tady to, ano. Teď jsou jakoby dveře zavřený. A když tohleto se přesune, tak se otevřou. Což je to, co chci. Takže mělo fungovat. Další věc, tady ten piston, proč jsem ho tam dával? No, protože aby to nešlo posouvat ve dne, když jsou dveře pouze otevřené. Takže když tady to bude... Aha, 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 další problémek, OK. Tak to navedeme takhle, tady tu torčku sem. A navedeme to tudy. Jo, ale to je zase problém, že to už bude přes více těch bloků. Já chci jeden, dva, tři. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, super, takže takhle. OK. No a když bude zhasnutý tohle, tak tohle by mělo být zasunutý. Pokud bude noc,
Což je teď, tak to mám opačně, že jo? Jo. Jo, jo, já to mám opačně. OK, nevadí, tak se jenom jednoduše dáme negaci. Tak. Pokud bude noc, tak to bude tažený, to znamená, bude fungovat to tlačítko. Jdeme to odzkoušet. Ne, blbě, tudy. Jo, pozor, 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 tudy. Tudy, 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 tudy. Tak, creepsy, žádný, dobře. Teď by to mělo fungovat. Jo. A, tady přesto to nefunguje. Tam asi nešel signál. Tam se podívat, proč to nejde. Takže, to je tady. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Ne, to by mělo došáhnout, to by mělo určitě došáhnout. Takže proč to nefunguje? Hrabem se tam tudy. Aha, ne. Tak, proč to teď nefunguje? Mám si mít nějakou pátku, mám si mít tohle. Aha, teď to nefunguje, protože tohle je zatažený. A proč je to zatažený? Jo, protože tady to svítí. Aha, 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 jasně, takže už víme, kde je chyba. Hop, tady to nemůže být takhle. No, to bude ještě problém asi. Tak jak to tady udělat? Jsem to jedno níž. Takhle. A sem dáme... repeater. A tu negaci vezmeme tady odsud. Tak. Tak jo. Už se v tom taky začínám tady... Už jsem se taky začal tady ztrácet v těch úvodech. Aha, dobře, takže musím se někdy dostávat nahoru. Tak. Super. Takže teď nám tlačítka v noci fungují úplně normálně. No a když se vyspím a bude den, tak by se nám dveře měly otevřít automaticky. Jo, vidíte, jsou otevřený. A tady na to, na ty tlačítka, to nebude nijak reagovat. Protože, a na ty tlačítka to nereaguje proto, protože tady ten pistol je zatažený, když vlastně ty dveře jsou přes den otevřený. Tak. Hop, to se nahoru, tak nám to něco uhořilo. Tohle vrátíme zpátky. Tak a teď samozřejmě ale přes den si řeknu, ty já to chci zavřít, takže uděláme ještě jakoby na tvrdo zavření, aby jsme to zavřeli, když budeme chtít. Takže kam to dám? Kdyby sem? To by tady ta páčka, co? Tak někam, někde, kde to natvrdo zavřu. Tady, to by šlo. Takhle. No a na tvrdo zavření se vyřeší jak? To musím vlastně odpojit ten denní senzor, aby nefungoval. A ten odpojíme jak?
No, musím odpojit tady. Ale tady to nepůjde. Takže musím odpojit někde pak tady. Jo. Možná nevím, jak by to mohlo fungovat, ale to by tu muselo být místo. Tady bychom hodili piston. Na něj redstone blok. Tak, když se redstone blok vytáhne, tak zapojí tenhle redstone, který vlastně deaktivuje ten denní senzor. A teď samozřejmě k němu musíme natáhnout nějak redstone a to bude větší problém. Takže já to ještě rozkopu. Tak, tudy nějak, to musíme, ty vado, no, to bude pěkný. Ale železo. Takhle. Hop, a teď zase nahoru. Další železo, ok, neberu, kašlu na to teď. Tak to bych se přel, ano, tady jsem se prokopal někam ven. Byl bych rád, kdybych přitom nic nerozbil. Vypadá to, že ne. Takže když natvrdo zapnu tuhle páčku, která bude tady, ano, tak signál půjde tudy, sem, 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 sem. Sem. Ještě redstone, cože? OK, takže zase nahoru. Půjdeme si domů pro redstone. No, bude to složitý, no, ale bude to fungovat pěkně. Tak, ještě tady. Výborně, takhle, já to spočítám, bude to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tak tamhle budu se jít Peter určitě. Takže takhle sem hodíme, tady jeden Peter. Ještě blok, tak a teď bude takhle a takhle, jo. Takže moc zkoušet. Tohle to nám tady aktivuje ten sluneční senzor. Takže když to zmáčknu, tak i ve dne budu moct otevírat a zavírat dveře. Jo, takže teď už to funguje úplně normálně. Hop. A když budu chtít, aby mi fungoval ten denní senzor, tak prostě jen tohle přepnu. A zde zastala nějaká chyba. A já budu brečet. Tady to zůstalo nahoře, proč? Aha, ne. Jo, jasný, ne, není to jasný, proč to zůstalo? Počkej, tady to možná napojilo nějakých tady ten redstone? Cože? Počkej, já si vezmu nějakou dočasnou páčku, to bude tohle. Tady to aktivuju. Tak, a teď když to deaktivuju. Ale to svítí, jo, to je správně. A teď by to mělo zhasnout, když to deaktivuju tady. Tak, opravdu to zhaslo, ale nezatáhlo se to. Co se vadí.
Ten pistol se prostě nezatáhne. Jo. Už napálí tenhle ten redstone vedle. Aha. Takže to bude muset být přeci jenom jinak. Bude to muset být tak, že se ten pistol bude muset vytahovat odsaď, což je zase blbost, protože tady vedle něj je torčka. Takže to být nemůže. No, napadá vás něco? Napadá vás něco, co to dělat? Ne, takhle to taky nemůže být, protože tohle to vlastně napájet teď nebude. Když to zapnu, tak s tím pistonem to nehne. Jo, ale tady stejně tak nemůže být ten blok, protože to nevíde. OK, takže takhle to taky nepůjde. Když to bude takhle. Tady ta trčka vedle tomu vadit nebude. To stejně nepůjde. Omg. No. Vydržte, já jsem hned zpátky. Já jsem zpátky a už jsem to trošku vymyslel. Já to navedu sem a tady to bude fungovat. Když sem přivedu signál, tak to tohle to odpojí. A když ho zruším, tak vidíte, zatáhne se to. Takže to uděláme tady. No, zrovna začal den. Tak se to automaticky udělalo. Jo, a teď kudy... Maja, pardon. Teď kudy to tam navést? Tak a tady takhle negaci. Ano, to je tohle. Takhle. Takže teď, když to zapnu, tak to bude fungovat snad, doufejme. Já se to musím zase nějak vykopat ven. Teď je noc, dveře jsou zavřený a já si můžu otvírat. Jo, tady bych musel zamčet. No, teď se vyspím. Bude den, dveře se otevřou. Vidíte, otevřeli se, bude to vidět. Tak dveře se otevřou. Tohle to teď nebude fungovat. Ale já můžu zapnout tu páčku a tím vlastně vypnu ten detektor světla a už mi tohle to fungovat bude. Takže to je paráda. Tak, teď to vypnu a bude to zase fungovat na ten detektor světla. Takže to je paráda. Funguje to krásně. A teď už mi chybí jenom zadělat tady tu díru, kterou jsem tam udělal. Udělám to přes roh. Vypadá to, že jo. Jo, super. Takže takhle. Teď mám krásně přes den otevřeno a večer mi tam nenalezou příšery.
Takže když tady potom lítám furt dokola tam a zpátky, tak furt nemusím čekat na to, než si otevřu nějaký dveře. Tak, to je všechno tady z toho, z těch dveří. To už by mělo být všechno OK, tady proč tohle to neopadalo? A tam ještě něco. Jsem to jako takhle nechal, jo. Tak. Super. Tak tohle strom už odpadá, tamhle tam ještě dojdu schodit. Už máme tree farmu, takže už ty stromy nechci tady. Ty jo, teď se to sekalo pěkně. Myslím, že by to něco s větší účinností. Jo, dobré. Tak jo. Takže to je asi všechno, to by mělo fungovat. Když tak mi řekněte, jestli náhodou nemám ještě někde takovýhle dveře, protože já si teď nevzpomínám, že bych něco ještě přes té flip-flop měl. Takže teď už víte, vlastně jak si postavit nový flip-flop, já vám ho ještě ukážu takhle někde venku, abyste to pochopili. Takže funguje to tak, že dáte blok, do toho bloku přijde repeater, pak jeden repeater takhle bokem, tyhle ty dva repeatery napojíte, tady dáte redstone a komparátor takhle, aby ty dvě měl z toho bloku. Přepnete tenhle ten mod a tady je vlastně výstup, kde to bude fungovat. Tady vstup, to můžete napojit kamkoliv na nějaký to tlačítko, který si udělám hned, teď vydržte. Ježiš, pojď tam. Tak. Hop, vidíte? Tam to probliklo. Když tam dám piston, tak uvidíte, že to bude fungovat. Jo, takže tohle to je vlastně nový flip-flop. Protože ty starý už nefungují. Nefunguje ani ten, co jsem viděl u house. To vám předvedu klidně. Tohle to rozbourám. To vlastně House ukazoval ten flip-flop na 1.4, kde vlastně bylo tohleto. Tady se dala negace. A takhle. Dalo se to na 4 oba. Tak a tady to fungovalo. A od 1.5 vlastně ani tohleto už nefunguje. Vidíte, nepřeplo se to, přeplo se to jen na chvilku a potom to zase zmizelo. Nevím, čím to je, možná by to nějak fungovalo, kdyby se to nastavilo trošku jinak, ale... A teď se to zaplo, ale teď se to určitě nevypne. Ne, nevypne se to. Takže to prostě, tenhle ten flip-flop už taky nefunguje. To se sice vypnul, ale to se zase nezapne. Jo, vidíte? Takže tenhle ten už taky nefunguje. Nefunguje ani ten, co jsem používal celou dobu, takže to teď nahradil tenhle nový, který jsme si ukázali. Tady se už konečně nebugujou ty pistony. Takže konečně to funguje pořádně. Dám sem zpátky asi zase ty normálně, aby tady nebyly ty styky. Třeba styky jsem to stejně zkoušel. V příštím díle si možná uděláme nějaký automatický sklízení tady toho. To by mohlo fungovat. Díky vlastně hupru, neboli trichtýři, tak si můžeme automaticky to sklízet, co by bylo taky fajn. Stejně tak to můžeme sklízet třeba i ty slimy, že tam už nebudeme muset dolů pro to chodit, prostě oni se utopějí a všechno, všechny ty slime boly nám vlastně přijdu sami do bedny. Ovšem, oni jsou dole a bohužel ty hupry neumějí vést itemy nahoru, což je docela smůla. Ale dá se to udělat přes vozíček. Takže, nevím, no. Tady vidíte blbou texturu dispenzeru. Dispenzery teď vypadají jako pece, ale to je pouze nějaký bug, chyba. To samozřejmě opraví.
Tak to asi tohle, pak si ještě v nějakém příštím dílu postavíme automatickou vypíkárnu. To taky mám v plánu, ale na to potřebujeme vykopat a připravit si nějakou velkou místnost. No to se těšte, prostě přijdu, dám do bedny nějaké věci a ty věci se mi automaticky přepálejí všechny. Co tam hodím, můžu tam hodit všechny věci na přepálení najednou. Tady ještě v pecích jsem přepaloval ty netherracky, takže jsme z toho udělali takovýhle cihly, takže vy co ještě nevíte třeba, tak tyhle ty cihly jsou novinka. Tady z toho bordelu, který máte všichni doma, tak když to přepečete, tak máte tyhle cihličky. A z těch cihliček pak poskládáte ty netherbricky takhle pěkně, jo, takže to se mi hodně líbí teď v novince. 1,5 teda. Takže já jsem to dal přepálit všude, ve všech pecích, takže to si potom pozbírám. A to je asi všechno. Já se s vámi pro tohle dělu loučím, pokud se vám video líbilo, tak dejte prosím like, odběr, komentář, kdybyste něco pochopili a tak dále. Pak samozřejmě ještě v příštím díle použijeme někde tady ty kvarcové briky, kvartetový blok, já ho ukážu, je to hodně pěkný, to je bílý a pěkný prostě, takový hladký. Samozřejmě jsou ještě další dva druhy tohohle bloku. Takže já vám to ukážu. Kraftí se to takhle ze 4 tuši. Ne, ze dvou. Hop, takhle. A jsou z toho takovýhle sloupový. No a potom se z toho dají samozřejmě kraftit schody. A dají se z toho kraftit samozřejmě ty halfbloky a z těch halfbloků se dají potom kraftit takovýhle pěkný ještě bloky. Takže to se mi hodně líbí, tenhle blok, tyhle ty nový bloky. Takže z nich by to určitě chtělo něco vymyslet. Ale to až něco vymyslím, někdy příště. Takže pro teď se opravdu už loučím a mějte se a u příštího dílu ahoj.